Čau lidi, jsem tady asi naposled s GTAčkem trojkou, kde zkusím ještě udělat pár dodělávek, co jsem předtím nestih, a ještě tady ta hra nabízí. I když nevyzkouším určitě všechno, tak chci vyzkoušet ještě nějaký věci. Počkat, tohleto auto. Dobře, no, tak já ho, oni ho totiž chtějí na tom třetím ostrově, já bych tam mohl se vjet tunelem. A bude mi to zase trvat určitě díl, než kdybych tam měl normálně. Tak mělo by to být teoreticky kratší. Zkusím ještě nazbírat ty auta, co to po mně chce. I když vím, že za to nedostanu nic extra, jenom prostě, že si je tam můžu příště vyzvednout. A potom ještě pár věcí. Hele, Borgnine taxi. Tady se totiž objeví taxi. Jak nějak obráceně, ne? Když odvozím 100 lidí v taxíku, jsem zjistil. Ale to dělat nebudem, to je. To je složitý. Já koukám, že než tady najdu vůbec tu odbočku, tam, co to tady je. No do toho tunelu, tak už bych tam dávno byl. Že by to bylo tudy. Jo. A ještě bych si chtěl zkusit aspoň jednu misi za sanitku, jednu misi za hasiče, abych něco uhasil, a jednu misi za... Ještě něco tam je. Sanitka, hasiči, policajti. Musím se podívat tady na ceduly, protože vůbec nevím, kam jedu. Jo, rovně musím jet. Tak. Jinak, co jsem čet, tak ty mise za toho taxíka, když se musí odvízt 100 lidí, nemusí se jich odvízt 100 na jednou, na jeden zátah. Můžu, protože ono je mezi tím, myslím, je to na čas nebo něco takového. Ale snad se nesmí vystoupit z auta. No, tím si nejsem už tak jistý. Sakra, ty poldové tady překážejí. Ale hlavně je dobrý, že se s tím dá zajet do lakovny a opravit to auto, takže když je poškozený, tak to nevadí. Za to, když se dělá mise se sanitkou, tam se musí udělat 12 misí za sebou, což je asi maximum. A tak tam je problém v tom, že se nedá právě zajet do lakovny. Nesmí se ani z té sanitky vystoupit. A nejhorší je na tom to, že prostě ta sanitka to nevydrží a vybouchne během toho těch 12 misí. Hasiči jsou údajně výdržní, takže tam je to v pohodě. I když taky se nedají přelakovat a ne, tím pádem ani opravit. A co se týká poldů, tak ty měly být taky v pohodě. Každopádně nás to nemusí zajímat, protože já to stejně nebudu dělat. Jenom si to chci vyzkoušet, jak to vypadá. Mně to by bylo ještě na dlouho. Potom si chci zalítat ještě letadlem. Jsem vlastně vůbec nevyzkoušel. Díval jsem se na internetu, jak na to, takže možná bych to mohl teoreticky, už to umím. Ještě vyzkouším, jak to bude vypadat v praxi. Prodám to auto. Tady ne. Sakra, kde to je? No, je to dole vlastně. Potom potřebuju odvíst ty policejní auta, tanky, sanitky, hasiče a tak do té garáže. Tam je jedna skrytá garáž, o který jsem nevěděl. Kam se musí vozit sekurikáry. Ale za to dostanu jenom prachy, takže... A ještě ke všemu, čím víc jich tam dovezu, tak tím méně peněz mi za to dají. Taková divná motivace. Takže tohle to dodělám, zalítám si ještě nějaký opičárny. Já jsem si to napsal, ale nedal jsem si to tamhle na druhý monitor, takže teďka nevím, co všechno chci udělat. Ale to nevadí. Takže co já chci? Sentinel, Stinger, Banshee, to se bude přejmenovaný, Idaho, Kebby, Stretch. Bych tady zase mohl chvíli zevlovat, jestli se mi tady něco neobjeví. Starý taxík by to chtělo. Co je tohle?
Dej to sem. Jak se to jmenuje? Stallion. To tam není napsané, to nechci. Tohle známe, tohle taky není, tam je nový taxík. Já si mám nový taxík, udělám tady kolečko. Já bych si měl vzít radši jiný auto. Protože když si vemu nový taxík, tak tady se budou spawnovat všude stejný taxíky. Jsou mu tohle. Není to náhodou Idaho? Je, takže ho tam rovnou šoupnu. Jsem se tady zaparkoval. A teď, když to auto nechci, tak ten majitel o to nemá vůbec zájem. A když jsem ho minule chtěl, tak se tam o to se mnou prali. Zdravím Killjoye do chatu. Já když jsem hrál v San Andreas vození aut na loď, jako ty teď do garáží, tak jsem to tam vozil hromadně. Co si pamatuju, tak třeba 3 auta na jednou. Jak si vozil 3 auta na jednou? Jsi měl nějaký nákladák nebo co? To by se hodilo. Jinak, co jsem koukal na stránky o GTAčku trojce, takový fanouškovský, kde jsem se tohle dočet, tak nejpopulárnější tam bylo právě to GTA San Andreas, takže já si to snad fakt budu muset zahrát. Pořádně. Nejenom tak 5 minut vyzkoušet. Co to je? Není to taxík? Ne, není to žlutý. Z dálky to vypadalo žlutě. Tady musím obět takhle kolem dokola. Esperanto toto asi nechce. To jsem tady nečet, ale zkusím to. Dobře. Takhle si tady objedu pár bloků. Novej taxík. Ani novej. Tamhle byl novej. Tady jsou nějaký moderní auta. Co je tohle? To jsem chtěl vyzkoušet. Máš, hele. No. Oni jsou takový podobní docela. Ne. A zabrzdí. On místo, aby projel, tak... Hele, tohle taky potřebuji. Sakra, limuzínu. Není nic limuzínu, ale líp poznám, takže... Radši tam šoupnu tohle. Tohle je takový moc... Se dá splíst se 2 autama. Popojil jsem na dohled s jedním, pěšky se vrátil pro druhý a pak pro třetí. Jo, aha, a takhle to muselo trvat dlouho. Taky si vybavuju, jak jsem nadával, když mi nějaké auto zmizelo z dohledu a já musel lovit znovu. No. Ale tam se to snad nedělo tak strašně jako tady. Opravdu mě se to málem chce přejet, já se otočím a už tam není, nebo je tam úplně jiný. Ne, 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 tam jsou plodové. Třeba to neuvidějí. My to fakt neviděli. Takže potřebuji starého taxíka. A potřebuju tu limuzínu. Limuzína bude horší. Možná jsem radši měl ukrást tu limuzínu, ta je přece jenom taková vzácnější. Asi, si myslím teda. Hele, taxík, starý taxík, dobrý. Tak, jdeš do garáže. A zase limuzína, sakra, tak já si radši vemu tu limuzínu. Taxíka přece jenom potkám častěji. Tak. Vemu to tudy. Tudy jsem to asi nemusel brát. Už se to štosuje. Zatáčka, to je problém, proč nejede? Tak. Takže kolik Stinger, to vůbec nevím, co je. Sentinel, to by mohl být ten s tím pruhovaným oknem. Nebo takovej ten, možná vím. To je ten takový to hezký auto, co tady jezdí málo kdy. Takže už jenom 3. Takže během toho, co budu hledat taxíka, respektive já budu hledat ty ostatní.
se ještě tady půjdu podívat ještě jednou. Stinger. To vůbec nevím, co je, sakra. To bude něco rychlýho. Tu Parchanté. Tak si to vem. Tady ty všechny vypadají stejně, já to musím čeknout. Se Idaho nebo co? No. Dobře, jak si ho nech. Neby mě, vem si to. Žiž. Buď rád, že jsem ti to neukrát, vem si. Já tě zbiju. Dobře. Tak. Ježiš, podobě. Jdu pryč. Jde za mnou a nechá tam to auto. Nějaký pomstichtivý dědek. Ale já mám baseballku. A musím zabít. Už asi tuhej. By jinak nedal pokoj. Tak. Moderní taxík to nechci ani krást. Tohle to si vemu. Když se podívám na druhou stranu a zpátky, ten taxík bych mohl najít. Toho Stingera, teda nevím, no. To je jediný asi problém. No, tak si bych... Počkej, tohle auto se mi nějak... Nebude to ten Sentinel. Odjedu tady do bezpečí trošku. Kaž. A víš, že je to on. Tak. Takže tohle je vzácnější než taxík. Hele. Hele, dvě mouchy jednou ranou. Nesmím ho nechat odjet z dohledu. Pryč. Doufám, že mi právě teď nezmizí, jak... Neblokuj mě. Ne, to mi nezmizí. To jsem jenom kousek a navíc jsem ho ukrát, takže... To mělo by v pohodě. No, je tam. Už jedu, netrup. Tak. Tohle bylo rychlý. Ten Stinger, no. Tak to asi nechám na to cestou, až uvidím nějaký... Nevím. Si zase myslím, že to bude nějaký rychlý auto a ono to bude úplně něco jiného určitě. Se tam řežou. No, takže teď bych mohl jet na letiště a zalítat si letadlem. Ať to mám za sebou. Když už jsem tady, poblíž. Tak to něco rychlého není. To nevím, co by to mohlo být, sakra. Stinger, tamhle bylo něco rychlého, ale to nebylo ono, tím se tím jezdím furt. Jak se jmenuje tohle? Tohle je to jakuzácký, akorát, že tohle není jakuzácký. To je normální verze. Stinger, hele, no jo. Takže. Tohle je v pohodě. Menší odřeniny dnes nevadějí. Když menší, no. Trochu jsem to rozsekal. Takže to šoupnu. Jako poslední auto. Je moc lehký, nepřejede to lampu. Když ono by jí to přejelo. Ale musel bych na to najet pořádnou rychlostí a rovně. Ale to radši zkoušet nebudu, protože... bych mohl skončit v plamenech. A to by se mi rozhodně nelíbilo, když už jsem tady v cíli. Tak. Poslední. Dostal jsem prachy. A všechny auta, no. Tak já si tady něco vyberu, abych s tím zajel na to letiště. Co pak by tady mohlo být zajímavějšího?
Asi nejvzácnější je tady ten BF Injection. A toho jsem narazil náhodou. San Andreas je hodně rozlehlé oproti GTA 3. Už tam jde i potápět se, lítat vším možným. Ta sandboxová část hry a vedlejší úkoly jsou tam také o dost rozmanitější. To bude asi trvat mnohem díl to dohrát, než tady to. Právě proto, kdybych se do toho pustil hned, tak bych hrál. Kdybych hrál všechny GTAčka, tak nedělám nic jiného, než jenom hraju GTAčka. Ale asi to stejně někdy na to přijde řada. Sakra. Ta fyzika, člověk by řekl, že tady žádná prostě není. Ale i ta tráva je klouzací. Tak, tady si vyzvednu Dodo. Ještě si tady skočím, tady jsou dva skoky, já jsem skočil, myslím, že jenom i přes jeden. A nebo ne, nebudu nikdy skákat. A možná jsem si mohl vzít to Dodo, co je tam, myslím, že přímo u té runway, abych tam nemusel jezdit. Ale teď přesně nevím, vím, že jsou tam vrtulníky, do kterých se nedá nasednout. Ale nejsem si tím úplně jistý, jak to vemu tímhle. A taky nechápu, proč tady tomu letadlu uřízli ty křídla. Když se to umí, tak se s tím dá normálně lítat po celém ostrově, takže mohli udělat normálně ovladatelný. No ale není tady. Ale ono tady někde, tady byly přece ještě dvě. Takže teďka si musím připravit nějakou na numeráku pětku. Čekajte, já se radši podívám, ještě ovládání. Nastavení, ovládání, přenastavit. Numerický 5, sakra, jo, dolů, numerický 6. Takže šestka. Šestka to je tady, takhle blbě. No uvidíme, co se stane. Hůř než smrtí to skončit nemůže. Ježiši. Takhle to mám rozjet. Teď bych to měl tímhle způsobem nějak řídit. No. Ježíši Maria. Jako letím, ale... No myslel jsem, že mi to půjde líp teda. Moje všechny životy, Ježíši Maria, takový škody. To jsem měl zkoušet až na konci. No, ale letěl jsem asi nejdál, co jsem kdy letěl. Protože předtím jsem kdysi nevěděl, jak se s tím lítá. Ono se právě musí lítat tím, že se lítá dolů, místo aby se letělo nahoru. Nesmí se letět šipkou nahoru, nebo já nevím, čím se tou klávesou, kterou se to zvedá. No, takže teď. Teď bych mohl odvíst tady ty speciální vozidla, jako je sanitka, když už v tom sedím, na jeřáb. A to sebou nese vylákat Poldy, aby na mě poslali tanky. A to bude horší. To bych měl udělat tady, protože... Takže já si jdu do vojenské základny pro zbraně. Zkusím získat tank, protože já se musím někam schovat. A tady můžu, nebo aspoň myslím, nebo jako napadlo mě to tak udělat. Že bych šel do té dvoupodlažní nebo kolika podlažní parkovací místnosti, do toho parkoviště. Tam by na mě nemohli vrtulníky. Policajti jsou tak blbí, že by určitě ke mně nevyjeli vnitřkem. A takže tam bych mohl nabrat všechny hvězdičky, aby po mně šli. Možná. Takhle jsem si to naplánoval, tak uvidím, jaká bude praxe. Teďka ale musím si na to vzít nějaký zbraně. To znamená, že to je moje jediný zdroj zbraní je tady.
Ještě bych potřeboval ostřelovačku někdy získat, protože bych chtěl střelit do měsíce. On když se střelí do měsíce, tak on se zvětší nebo zmenší. Bych to chtěl vyzkoušet, ale tank. Kde se tady vzal? Asi vezmu nejdřív zbraně. Odemčenej. Hele, oni mi dali tank. Asi, že jsem to dohrál, tak už mi odemkli. No, tak tady nemusím blbnout s poldama. No, jenže já s nima stejně budu muset blbnout. Oni mi neodevřou. Proto. Protože já budu potřebovat ještě ty policejní jiný auta. Hodit na jeřáb. Takže já s tímhle odjedu na jeřáb, ať to mám v klidu. Čím se střílí? No, tank i troubí, jo. Už, promiňte. Já jsem si to jenom zkoušel. Nebudu je provokovat teďka, ještě by mě zabili, když už mám tank. Ještě můžu otáčet hlavní. A když si otočím dozadu. Jestli to funguje jako v GTA 2. Nebo v čem to bylo, nebo v Paybacku na Amize. Jsem takhle jezdil jak blázen, když jsem střílel dozadu. Tak mě to rozjíždělo dopředu a nabral jsem hroznou rychlost. A teď to nebudu zkoušet, oni by mě zabili poldové. Tam či otočím. Oni by mě nezničili, ale vytáhli by mě z auta a zabásli by mě. Herní doba ti zabere podle toho, jak budeš plnit ty vedlejší úkoly. Ale je fakt, že těch hlavních je tam taky hodně. No, s těma vedlejšíma úkolama tam se vždycky rozšoupnou ty vývojáři. Že když to chce člověk všechno splnit, to už i tady, že jo, tady máš sbírat ty balíky na druhou stranu, sakra. A všechno, všechny ty vedlejší mise, i když ty vedlejší mise, tady jich není zase tolik moc. Jich jenom pár, myslím, že u každého telefonu jsou 4 nebo tak něco. No, ale ve ostatních hrách to vždycky nabaluje a nabaluje, jako třeba Zaklínači trojice, to jsem sice nehrál, jenom jsem o tom slyšel, že je tam toho miliarda. A pak jsou hry jako třeba Forza Horizon, ta nejnovější, teďka nevím, který to je díl už. Ale ta prakticky nejde vůbec kompletovat. Tam je, furt se tam objevují nový závody a furt všechno, že se to prostě nedá. To už mě už odrazuje, abych to vůbec se o to snažil. Když to ani nejde. Kdybych to hrál od rána do večera, nespal, nejet nic, tak to nejde. Jsem si chtěl s tím letadlem, jsem doufal, že se trošku tady porozhlídnu po vršku, že bych se podíval, ale bohužel chce to praxi s tím dodem, no. Nedá se to jenom někde přečíst a hned to umět, ale chce to cit. Jo, a tady je ta garáž, tamhle vpravo, tam ještě potom zajedu. Tady si můžu zastřílet. No, vypadá, že to zpomaluje. Já se tady zkusím trošku rozjet. Čím se to sakra otáčí. Když se budu chtít to rozjet dopředu. Během střílení. Když to bude mít rychlejší akceleraci. No, zdá se, že jo. Tak vystoupím. Nechám si vzít takový tank sakra zrovna. By se to dalo využít, ale... Tohle bych chtěl ještě splnit dneska. Takže teď, abych si šel pro tank znova a rozpoutal válku, nebo by to chtělo tady se někde schovat. Abych nemusel jít daleko s těma policajtama, jenže... Zatím můžu dovést sanitku, normální policajty už jsem dovéz. Hasiče. A pak se můžu teprve tady rozšoupnout pořádně. Takže já teďka vemu sanitku. Jo, až teď to já koukám, za co mi dali prachy a oni teprve teď to pustili na tu loď. Ono to dlouho trvá, než tam to auto odvezou. Tak tady minule jsem ji chtěl ukrást, jenže oni měli zamčenou. Tak jsem ukradl poldy. Tak co teď?
To jsou parchanti. Co budu dělat? Tak já musím pro hasiče. A se tímhletím krhámem velkým, jo. Tak hasiči byli někde úplně na druhé straně. Takže tady na konci, nebo jo, na konci doprava potom. No už jdou po mně, já jsem to věděl, to bylo moc mlaskání najednou a ty poldové nemají rádi. Tady by to někde mělo být. No, tady je to speciální taxi. No, tak to bude ještě kousek jinde. Tamhle asi. Tady je někde ta požární stanice. Takhle to nechci celý objíždět, to nedopadne dobře. Ještě žiju. Tamhle už to vidím, radši jdu pěšky. Nebudu radši nic krást, ještě by po mně šli poldové. Víme, jak by to dopadlo. Takže nasednu, rovnou bych tady mohl udělat nějakou misi. No právě, tady jen sbíráš balíky v San Andreas, místo toho přestříkáváš tagy. Jo, no, to jsem viděl. Sbíráš mušle a ještě něco tam bylo, už si nepamatuju. No určitě tam to bude hromada, no, to bude určitě nejvymakanější. No vlastně to Vice City bylo jenom taková modifikace tohohle, trochu vylepšení motorky tam, že jo. Vlastně tohle samý, ale to San Andreas už bude vlastně nová hra. Co to bylo? Jak to, že mě odpráskli? Chápu, že po mně střílejí gangstři, ale že jako to mělo být trošku výdržný. Už to odemkli. No, tak aspoň mi odemkli sanitku. Já ji převrátím, Ještě jsem to vyrovnal. Tenhle telefon jsem taky nedokončil. Jinak na tom třetím ostrově, jak jsem dokončil ty telefony pro, nevím pro koho, ale jak tam vždycky bylo, to na mapě ukazovalo, že mám telefon. A pak už mi to neukazovalo, ale ten telefon přece jenom furt zvonil. A já jsem si to mohl říct znova a byla tam ta samá mise s tím autem s bombou. Tak to asi není bug, to je prostě, když, aspoň si to myslím, že když prostě potřebuju peníze, tak abych měl další šanci, jak, tomu, jak je můžu vydělat. Tak se tam pořád opakuje ta poslední mise dokola, no, že si můžu brát furt. Ale jinak nic dalšího už tam není. Takže to máme sanitku, takže ještě ty hasiče. No a pak tam potřebuji dát auto FBI, potom auto vojáků, takový to vojenský jiný. A ještě policejní auto, takový to, takovou tu dodávku, jako něco jako tohle, ale policejní. A mělo by to být. Jenže právě, abych dostal to vojenské auto, tak to myslím nedostanu nijak, než ho musím ukrást, když po mně jdou právě všichni poldové. Takže to bude horší trošku. A tady není žádná více podlažní. A tady něco je. Parkoviště, takže tady nevím, kam bych se schoval, odkud bych to zkusil. Životnost, tam je zrovna plno. Tak teďka pojedu jinudy, kde po mně nebudou střílet, abych to neriskoval. Tak si cestou zkusím. To jsem nechtěl vedle počkat. Já jsem chtěl zapnout misi, tak. No, to je auto někde za mnou, tak tam nejedu. Až to zapnu teď? Jo, to je přede mnou, tam bych mohl jet. Abych si to vyzkoušel.
jsem si to zkoušel na tom třetím ostrově. Což je mimochodem další způsob, jak najít toho zmrzlináka. Protože on často hoří takhle v téhle misi. A když se uhasí, tak ho pak člověk může ukrást a má ho. A tam jsem zkoušel uhasit asi tři auta, ani k jednomu jsem nestihl dojet, takže... Ale tady je to lepší, tady ten ostrov není rozdělený, takže tady se to dá stihnout dřív. No, už jsem tady. Dobrý. Takže takhle vypadají mise za požárníky, nebo hasiče, nebo jak se jim dneska říká. A to vypnu tu misi, protože to nebudu pokračovat. Ten výdělek by se měl mandujem zvyšovat, čím víc jich za sebou uhasím. A pak právě když... No, dobrý. No, to nemohu najít. Tím magnetem. A pak právě když jich udělám 10 nebo 12 nebo kolik. A myslím, že s policejním autem, možná i tady s tím hasičákem, se to musí hasit 20 požárů nebo 12 nebo nevím. Ale na každém ostrově, takže to je pakárna. No a pak když to udělám s hasičákem, tak se mi objeví u baráku plamenomet zbraň. Kterou si to můžu zadarmo vyzvednout vždycky. Takže to bychom měli. A teďka přijdou na řadu policajti. To bude horší. Za prvý já nemám zbraně. No. Já musím jet asi na ten třetí ostrov. Tam si za prvý koupit zbraně. No to vůbec nevím, jak to udělám, sakra. Protože tady by po mně šly vrtulníky. Ty by mě sejmuli. A schovat se někam, kam nepůjdou. Hledat do tunelu. Tam mě ale zabijou normálně. Hele, sukurikár. Ukážeme si tajnou garáž. Takže oni tam stojí policajti zatím, sakra. Já to musím vzít i tak. Tam ujedu. Jeden polda, ten mě neohrozí. I když s tímhle, jestli bych mu ujel. No. Za chvíli zmizí, tak. Tohle je speciální garáž, kam se jich má odvíst asi 5 nebo kolik. Myslím, že tam vedla jedna mise, kam jsem odvést tohle jedno auto. A právě se jich tam dá odvíst víc. A to je tady. Tady někde vlevo. Tady. Pět tisíc. To jde. No a teďka s těma policajtama se tady vypořádat. Já pojedu teda na to... Na ten třetí ostrov. A ještě jedna věc je tam. Tam se prej dá vyvolat zemětřesení. To jsem teda zvědavý, jestli je to pravda. Protože neřekl bych, že na těch stránkách, kde jsem to čet, je všechno pravda, co je tam napsáno. Protože to, že zmáčknu troubení a ručku, nic nedělá a bylo to tam napsané jako nějaký trik. Ale zkusím to. Na to potřebuji bazuku a u letiště někde má být nějaká socha, která má mít něco na hlavě. A když to sestřelím, tak se stane zemětřesení. To jsem teda zvědavý. No, teoreticky s těma poldama tady, jak jsem to vymyslel, tak by to mohlo tak fungovat. Protože já se tady poblíž toho parkoviště by měl mít někde ten dům. No to by mi vlastně nepomohlo. Ale někde tady je ta lakovna. Že bych skočil do lakovny a to bych nepřežil. Že oni se zbláznějí ty poldové úplně. Takže zase do té
Základny vojenský to šoupnu. Jo, ještě tím letadlem jsem chtěl zkusit vletět tady do toho stadionu, sakra. Jenže to asi nezvládnu, to bych musel dlouho trénovat, než se s tím naučím trochu lítat. A ještě abych... No, jedna věc je udržet se ve vzduchu, a druhá věc je doletět tam, kam člověk chce. Takže zbraně si vemu, já bych si asi vzal i ten tank. Jsem tady. S policajtama bych to viděl podobně jako v Paybacku. Vylézt na střechu s hromadou granátů a na vrtulníky bednou raket, ale i tak to bude těžké. No, to je blbý, právě ty vrtulníky. Ty jsou nejhorší, protože před nima se neschovám. A sestřelovat je to... Nevím, jestli bych stihl. Bych asi nestihl. Bych tu... Ale jako když budu tady v tom parkovišti, tak si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Jenže co pak? Jo. Já potřebuji ještě s tím autem odjet potom. Takže nevím. Já zkusím, uvidím tady, rozpoutám tady peklo. A uvidím, co se stane. A ještě musím najít to... parkoviště, což je tady. Abych viděl, jak to tady vůbec... Co se tady bude dít. Ježišmarja. Já nic nevidím. Potřebuji vyjet nahoru. Sem by ještě dojeli, ale pochybuju, že dokážou vyklíčkovat takhle nahoru. A tady v tom druhém patře zvenku bych mohl střílet do co... Hele! Balík. Kdybych sebral ještě jeden, tak dostanu nějakou věc, protože jich je... Jo, 20 jich mám, já myslel, že 19. Uzi jsem dostal do baráku. Takže jsem tady. Proč jsem vlastně jedu tankem, když... No, potom, když vyjedu. Že to mi je stejně proplatný, protože já potřebuji vyjet, ukrást to auto, to, co oni tam budou mít, to vojenský, a odjet s ním, až úplně kdo ví kam. To není moc dobrý. Já budu muset stejně až nahoru. Až přijedou vrtulníky teprve, tak se schovám sem dolů. Tak, tady si vemu dodávku, abych... No, tam bych mohl vylíst na ten... No, stejně si vemu, abych tam byl dřív. Tak. Tohle skončí mojí smrtí, to je jasný. Kdyby bylo ideální, kdyby jeli Poldové. Ono nejede nic. Jsem možná moc vysoko, ono si to myslí, že tam nejsem, tak to nic nespawnuje. Tak musím začít s lidma. Zdrhla. A už po mně jde Polda. Tohle je zbraň, stačí jedna kulka. Noha pryč. No ale ani ty Poldové se mi netrefí. Přijede sem vůbec někdy někdo. Doufám, že jo. No, už po mně jdou dva. Tak ty už se nestratěj, ale furt nikdo nejede. Tady budu asi, dokud nepůjdou... Hele, už ho obkreslili, ani tady nikdo nebyl. Kolik mám nábojů? Dost. Umře? Jo. Jsem v nějakém bezpečném místě. No, to se mi nelíbí. Já nechci být v bezpečném místě. Jdou tři, takže to už je vrtulník. Hele, Polda. To už jsou Poldové. Jo, slyším vrtulník. Čtyři. Tak já se musím schovat. Hodem se schovat. Ještě dvě hvězdičky. No, jak člověk střílí Poldy, tak už to jde rychle. Je tam vrtulník tady.
Tak. Tady budu v bezpečí, ale musím si vylíst na auto, tady na ten trabant, to bude stačit. Snad. No, asi nebude, člověče, ona je nějaká vysoká teď. No, zkusím to. No, jde to. Sakra. Proběh. No, do někoho nestačí jedna kulka. Ty jim tam krájí nohy, ani nevědí jak. Oni jsou tady pode mnou a řvou. Třeba sejmout bazooka, to ne, granát by to chtělo, no. To je pod sebe šoupnout, to bych si to šoup pod nohy, to se znám. Máme někdo kráčí. Takhle já si nevyprovokuju, to jim nevadí, že tady zabijím tady ty. Obyčejný lidi, já bych potřeboval zabít poldy. Aby se tady objevili, že jsou všechny pode mnou. Já musím jít někam. Možná odbouchnu ten vrtulník. Přípne. Vypadá živě. Ne. No, dobře, zvýšilo to hezky. Nebezpečí. Tak se mi to líbí. Jsou tady poldové? Nejsou. Jsou zase pode mnou, všichni. Mám pravdu? No jo. Srocujou se tam, 4 na 1. Další vrtulník nejde. Tak já jdu nahoru, že bych je sestřelil, než přiletí. Zkusím. Teď mi uklouzne noha a spadnu jim přímo do náruče, už to vidím. Ale pouda. Dobrý, ale nevadím to. Ještě tady na ten rantl potřebuji, tak. Tak, a už jdou po mně všichni. Už je zabít nemusím. Teďka bych potřeboval vzít to auto a zdrhnout. Ne, vrtulník. To je ta horší část, ježišmariádi. No a co teď? Tak maximum hvězdiček, půlka plánu je hotová. Tank mi zmizel. Mám takový dojem. Nebo jsem s ním ani nevěl sem. Každopádně tady není nikde. No. Teďka zbývá už jenom umřít, protože... Já ho tam vidím. Pistolku jo, to určitě neměl v ruce. Tank. To není dobrý tady stát takhle v prostředku. Tanky nechci, já chci normální auto vojenský. Co to děje? Ježišimaria, on sem jede! A z dálky to znělo, jako když padá bedna s nářadím. Pryč. Ježišmarja, co to mají? Poda. Jau. No, jsem si ani nečuch k tomu. No tak to asi, člověče, teda... To nevím, jak udělám. Když tyhle auta nejsou nikde zaparkovaný. Myslím jako FBI a podobně. Jako ukrást jim to a ještě s tím odjet. No nevím, já si půjdu na to zemětřesení radši. Ještě tak mohl bych, když se to zvýší, ta moje hledanost, tak na 3, tak tam začnou jezdit ty dodávky jejich. To bych ještě zvládl ukrást a dojet tam s tím. Ale potom už ty FBI a tak, to už teda jako... Já chci na třetí ostrov, takže to jenom tudy.
Ne, nechci. Já si musím vzít nejdřív bazuku. Jestli tam pojedu zbytečně. Tam žádný zemětřesení nebude. Objíždím zbytečně, ale nevadí, tady to je kousek snad. A ještě navíc to tam nevede, musím to vzít takhle rovně. Po dvou kolech. Tak za sanitku jsem ještě neskoušel misi. Zkusím cestou. Tady si jenom vemu bazuku. Ale tu vlastně... Jo, můžu ji zkusit, ale ono to není nic extra. Jenom musím naložit nějaký zraněný lidi a odvízt je do nemocnice. Když si zapnu misi, lékař. No, zkusím to, no. Když jsem to za celou hru nevyzkoušel, tak to vyzkouším aspoň takhle jednou. Mezitímco budu zachraňovat jednoho, tak tady jich 10 přejedu, takže se to trošku nevyplatí, no. On je nějak daleko. Nějak se nepřibližuje. Kolik mám času? 3,5 minuty. To bude někde hrozně daleko, ho zachránit nebudu. Dejte mi jinýho. No se 3 minuty, není to ten samej. A tak musím to vyzkoušet. Předpokládám, že tam bude ležet v krvi, ale já nemám žádný pomocníky, já to mám prázdný. Kdo ho tam naloží? Já už jsem to přejel. Abych nejel v protisměru, tak to jemu tudy. Mají oblíbený betonový zábradlí, který skoro nejde ani zničit. Ono je železný. Tady. Tady se něco děje. Má pod sebou krev. A on je pohyblivý. Musím ale se klidně dopředu ještě, jo. Dozadu má nastoupit. No a teď ho mám odvíst do nemocnice. Tak já myslel, že vyběhnou s nosítkama, naberou ho, jako když se to děje normálně. On si klidně nastoupí sám. To se mám mohl vzít do normálního auta. Ježiš, to je těsný. Takže odbočkou teďka doleva. A tady mýma oblíbenýma schodama dolů. A sem. Ano, vystoupí a odejde. Moc se mu nechce, no. Co kdybych ho teďka zajel? Sakra, nevidím. No, tak teď už to nevadí, že ho zajedu. Ale prachy. No. Takže to byla mise za sanitku. Teďka teda chci udělat to zemětřesení konečně. Dejte mi auto. Tohle mi ujede. Těsně před nosem mi to ujede. No, neříkal jsem to. Těsně už stačilo jenom natáhnout prst, abych to otevřel, to auto. Tak. A zemětřesení. Se 4 hvězdami už vrtulník střílí, nějak jsem si nevšiml, jestli jo nebo ne. Já myslím, že jo. I když vlastně, člověče. Ale to stejně ještě... No, to bych ještě mohl zkusit. Ale co by jinak dělal, že jo, když by nestřílel. Já myslím, že jo. Ještě co si tady psal. Teďka nemám klid to přečíst. To je aut v noci. A to jsem zatáčel doleva. Brzdil jsem a ono to nezahlo. Což je zase... Možná nemá ABS, to
auto, že? Což bylo mimochodem super věc v závodní hře na PlayStation 1. Se to jmenovalo Touring Cars, Toka 3 Touring Cars. Jedna z nejlepších her, co jsem hrál v závodních. A tam právě ještě do her nedávali ABS a podobné voloviny. Takže tam, když člověk jel před zatáčkou, zabrzdil. A brzdil prostě dlouho. Tak se mu rozžavily ty kotouče, jako normálně se děje i v dnešních hrách. Ale pak se mu ty kola zasekly. Protože jel smykem. Takže jel smykem a nemohl zatáčet. Takže se muselo mačkat a povolovat ty brzdy, aby se nezablokovaly. To bylo super zábavné. Takhle štelovat. No, jenže dneska v těch dnešních hrách je všude ABS. A všechny tyhle systémy, co to simuluje. To, že tam jenom člověk drží brzdu a nic neřeší. Všechno to dělá samo. Kola se mu nikdy nezablokujou. Když už jezdí FBI a nestřílí vrtulník, by byla nejvhodnější situace jim ukrást auto. No, to... Pokud ten vrtulník nestřílí teda, tak to FBIácký by se teoreticky dalo ukrást, ale pochybuju, že bych s ním přežil až do té garáže. No a tady máme nějaká socha, tam vidím nějakou sochu. A něco na hlavě má. A do toho se má střelit bazukou. A pak prej začne zemětřesení. Tak se podíváme. No jo, je to nějaký podezřelý, má tam kužel. Dopravní. Nic se neděje. Kužel jsem se střelil. Nebo tohle to jako zaklepání, je to zemětřesení. To zkusím z dálky, jestli se to zaklepe i tak. A jestli jo, tak je to teda jako... Kde to je? Tady? A když střelím vedle. To je jenom otřes té bazuky. No tak. Jako zemětřesení to nevypadá teda. Zkusím ještě tady odsáď trošku, kde jsem trošku dál. Jestli tam vůbec dostřelím. To je nějaká opičárna. No ale aspoň jsme viděli, že má na hlavě kužel. No. No, takže to by bylo tohle. A já se musím teď ještě podívat, co jsem to chtěl vyzkoušet. Zastav, toto musím přepnout nějak semhle. Tady si musím přepnout toto. Taxi, auta do jeřábu, do měsíce jsem nestřelil, splašení auta, když se na něm vezu, jo. My se zapolili sanitku, zapolili jsem ještě nejel, létání s dodem neoznačená garáž. Takže střelení do měsíce to nemůžu, protože nemám ostřelovačku a nevím, kde ji vzít. Splašení auta a my se zapolili. Takže splašení auta. Dej to sem. Já to vlastně nechci, když chci splašit auto. Dobře, tak si to vem. Podá! Já jsem to nechtěl, já jsem to chtěl vrátit. No a už je to špatné. Dobře, takže změna plánu. Jdu vyzkoušet, jestli vrtulník střílí. No tady tudy ne. Pryč. Mouchni sakra. Ježišmarja. Nechte mě. Ty mě odprásknou. 3. Dobrý. To jsme chtěli. 4. To jsem já nebyl. Něco se stalo a oni mi přidali hvězdičku. A tak teď už to asi nezjistím. Já jsem nechtěl být takhle zlej. A oni za to. Zabije. 50. Co zrneš? Co teď dělá? To je bláze. Dejte sem ty pistolky. Mám bazooku? Nemám.
Běží. Tak to nestihnu všechno zabít. Au. To nešlo ubránit tohleto. Ale byl jsem v tom úplně nevinně, jenom jsem chtěl vrátit auto. Oni mi to nedovolili a takhle to dopadlo. Takže svezu se na splašeném autě. Protože já můžu vyskočit na auto. A ono mě poveze. Jeď. Jenže já nemám pistol, sakra. Já se to zkouzávám. Asi moc rychlý. Co tohleto? Jeden. Taky zkouzávám. Ale já vím, že dřív jsem jezdil na autě. Na taxíku jsem se vozil. Zkusíme taxík. Zrovna žádnej nepojede. Hele, nesklouzávám, dobrý. Já potřebuji pistolku, ale. Kdybych do něj střelil, on se totiž potom vyplaší a jede jako blázen. Když ať se střelí do jakého auta, tak on se vždycky vyplaší. Na tuhle FBI výzvu to bude chtít prvně najít šlapku, potom neprůstřelnou vestu, hromadu odvahy a trochu štěstí. A to je jenom FBI auto. Potom ještě potřebuju to vojenský. Moment. Tady byly vlastně ty věci. Teď si seberu nějaký ty zbraně. Tady by mohla být ta ostřelovačka, já nevím, co už tady je. Molotov, plamenomet. Tady jsou ohnivý věci. Si tady teda doplním životnost. Pak si tady vemu ještě tuhletu vestu. Což je sice pěkný, ale... No, ono by to šlo teoreticky udělat tak. Já bych potřeboval něco, ale tu, tenhle oheň, ten je blbej, to zapálí mi sebe. Kdybych tady rozpoutal peklo. Oni sem přijedou s těma autama. Pak, že bych ukrad nějaký normální, s tím bych zajel sem. A byl by klid, jenže pak už normální neukradnou. Já si myslím si, že potom normální už nejezdí. Trošku tady zatopím. Tak policaj, ti, počkej. Počkat, já se to musím připravit. Náhodou mi to chtělo vyjít. Potřebuji připravit auto na přebarvení. Ono mi stejně zmizí, takže to je jedno, ale sná se cení tak. Pak sem zdrhnu, nastoupím, zajedu tam a bude. Takže pak mi zase třeba zmizí všechny ty auta policejní, co tady chci. A tady s tímhle plamenometem 18 nábojů, co pak já mám. Pojďte, Poldové. Jo, mě zapálil, já jsem to říkal, že je to blbý. Musím určit pistolku. Jo, mu nevadí, že hoří, on si klidně střílí. On se tam smaží, čekáš, umře. Jsou tady tři. Se trošku schovám. Čtyři. Ne, oni mi to připisujou, a za to nemůžu. Akorát, že s tím vrtulníkem jsem to nepočítal. Kde je tady nějaký FBI-ák? No není. Trošku to tady pobouchá. No už to upomně všichni. Už nemám zbraň, mám jen toto. Schovat se. Ježíš, ono mi to otočí kameru, takže já nevidím. No, dobrý. Nastup. Zajeď.
dobrý. Že by to vyšlo. Ježíš, on tam sedí, to je blb. Sakra. S tím jsem nepočítal. Není tady nějaký opuštěný, já se musím podívat. Oni jsou tam dva dokonce. Tady ještě je něco. Sedí tam někdo? Tam nikdo nesedí, ale asi se jim to nebude líbit, když si to budu chtít vzít. No, musím to riskovat, je tady dost bordelu, já to odsaď nevyjedu. Co to je? Zbláznil jeden z nich. On má on má zbraně. Mě odprásknu, já do toho nasednu, on to uchne. Ale oni odjeli. Dobře, nasednu. No, už jdou popit. Ale jenom jedna hvězdička. Tak to FBI, mám ho. To by mohlo jít. To houkám já. Jo. Tak. Takže teď zpátky. A odevzdat. A pak bude zbývat to nejhorší. To je to vojenský, který jsem ještě ani neviděl. Natož, abych ho měl krást. Jenom tank jsem viděl. Jenže já nevím, jestli tam dojedu, protože ono bude asi hodně zničený. Já tady s tím škrtnu někde. Skončím v plamenech. Ono je tunelem. Radši ne, tady je to širší. Patrně, dobrý. Na vojenský auto to bude chtít k tomu všemu štěstí na druhou. To myslím, že to teďka dneska nezvládnu, protože to by chtělo nějak, já nevím, udělat nějakou speciální akci na to. Rozhodně bych potřeboval, nebo kdyby se to udělalo podobně jako tohle, tak by to teoreticky šlo. Možná kdybych to rozpoutal někde tady. Tady je to blíž. Ty vado, já vůbec nic nevidím. Najedu určitě blbě. Najedu dobře. A zase takhle byl poblíž lakovny, že bych se hned přebarvil. Tak teoreticky tímhle způsobem by to mohlo jít udělat. Když to vyšlo s tímhle, tak by to mohlo vyjít i s tím. Už jsem skoro slyšel ten oheň. Vyjajácký auto je z krku. Zase teďka bych mohl ukrást ještě to skříňový. To by mělo být v pohodě celkem. Na to by mohly stačit dvě hvězdičky. Kde je magnet? Už jede? Dobrý. Tak, ještě zkusím ty dvě hvězdičky tady spáchat, jestli mě začnou blokovat cestu, stavět tam ty zátarasy, tam se tyhle auta objevujou. Já nemám ale nic střelného, což teoreticky ani nepotřebuji, ale musím si vzít něco normálního. Tady s tím krámem tady nemůžu jezdit. No, tak to jsem si pomohl teda. Tamhle si zajedu pro Hamra. Tam dole parkuje. Chtělo by to tu odstřelovačku a střelit do měsíce, jenže... Ježíš, to je ten s misí. Ona hned skončí, protože... Mám 5 minut, jo. A vystoupím. Jo,
Dobrý. Tak, takže teďka přejdu pár lidí. Zvednu hledanost na 2 hvězdičky. Nějak se jim nechce. Takže 1 hvězdička. No, teď když člověk chce, tak to nejde. Tady přímo před poldama. No ale taky nic. Oni jsou slepí, hluchý. Tady jsou... Hele, polda. Když ho zajedu, to bude zlý. Jo, dobrý. Tak, teď už po mně střílej poldové. Teďka, když tady budu jako ujíždět, tak by tady měl být někde zátarasy. Si myslím. Že to není až od 3. Zatím to teda nevypadá. No to asi bude od 3 hvězdiček teprv. Mě po mně vůbec nejdou. Když člověk chce, tak to nejde. Ale 3. hvězdičku nechci, to už je vrtulník, ale aspoň zjistím, jestli po mně teda střílí nebo ne. Vystupte, ať vás můžu zajet. Ježišmarja, jsou neschopný. Ah, tady je dobrý. Tak, množství líček, tak, už jdou po mně 3, tak. Jenže... To bych musel být někde v klidu. Abych zjistil, co ten vrtulník dělá a nedělá. Oni mě v klidu nenechají. A teďka rozhodně už tam zátarasy budou. Nevím sice, jak... Jím to auto čornu, asi tam nebudou jenom tak koukat na mě, jak si oberu. Ne, prostě žádný zátarasy, jak je to možný? Tudy nechci jezdit, tady po mně střílej. Teda, že vydrží díl. To není dobrý pryč. Co to je za plečku? Lepší než nic. Jeď! To asi nebude tak jednoduchý zjistit, jestli ten vrtulník střílí nebo ne, tak koukám. Ty zátarasy musí být už od 2, tady to je už moc těžký. No. Pro jistotu to tady trošku propálím. I sebe. Ne. Ježíš, já jsem se povraždil. No tak. To bude asi tak všechno, protože tohle to už nezvládnu, to by trvalo strašně dlouho, než by se mi to povedlo. Ještě bych mohl zkusit jednu věc. Toto hračkářský auto. No, to je to proti policajtům. Hračkářský auto. Akorát, že oni jsou tady na mě všude naštvaný. Takže to mi asi nedovolí jen tak tam plnit misi. A ty balíky už asi sbírat nebudu, protože to leda bych to nechal někdy na jindy, protože to už jsem zkoušel minule 3x, mám dojem. Předtím ještě jednou. Tady někde to auto bylo zaparkované, že? Tady. Tak. Tohle mi si bych ještě mohl zvládnout. Co nejvíc aut mafie. Teďka ještě vědět, kde ty auta jsou. Já vím, že který myslej vůbec. Jestli myslej ty u toho Salvátora, u dětka. Co to je? Není to ono. Je to ono. No, je to ono. A to jich mám zabít co nejvíc, takže to jako...
tady jezděj. Tři. A, už nejezdí. Už je to blbý. Teď už se tady zase nebudou objevovat. Kdybych zjel nahoru k dětkovi, tam byly přece zaparkovaný ty dvě. Jestli tam teďka budou, tak bych mohl odbouchnout, jestli se počítají. Ale tady je. To on? Myslím, že jo. Jo, je to on. A já se chci stejně podívat k tomu dětkovi, jestli v téhle misi tam jsou. Já bych řekl, že tam asi nebudou. Že on mě přejede. No, ale byl to on, takže se mi to připočítalo. Já chci k dětkovi. Nechte mě tam dojet. Dozadu se dívat nemůžu. Tak, víš. Tady je měl zaparkovaný v zahradě. Jsou tady. Jestli to bude počítat. Bude. Ale jsou dost daleko. No, když jedou tady okolo, tak je to rychlejší. Ještě jedno. Mi se splní na 6000. No, tak to je jenom o prachy, to se dá si dělat furt dokola. Už po mě jdou. Nechte mě. Samej gangster tady. Pryč! To jsem přesně čekal. Vypadla brokovnice. Au, on je zabil. No, tady už je to hodně nepřátelský území. Jsem je trošku naštval, no, tak... Rybáci po mě jdou a ještě tyhle... od dětka, který už nežije, nemají šéfa. Takže já si to zajedu safenout. A to bude asi všechno. Tím bych ukončil tuhletu sérii. A třeba bych se k tomu ještě někdy vrátil, že bych si mohl doplnit nějaký ty mise, ale spíš si myslím, že se už k tomu nevrátím, protože už je to hotový. A plnit to na 100% to by byla makačka docela. Ale kdo ví. No, už tady mám Uzi. Kdybych sebral... Dobře, nic tady nemám. Kdybych sebral všechny balíčky, tak bych měl určitě i bazuku. Hned u baráku. No, takže to bylo GTAčko 3. Perfektní hra. Bavilo mě to. Nic mě na tom extra nerozčiluje. Takže doporučuji všem. Když se takhle podívám na tu grafiku, tak jako zblízka je to opravdu rozmazané. Tak je to taky stará hra, ale v pohybu to vůbec nevadí. Hlavně, že je to zábavný. Ne? Takže příště se uvidíme, ještě nevím u čeho. Ještě jsem to furt nevymyslel, co bude dál. Takže to bude překvapení. Takže čau.